Zdravím vás, dámy a pánové, je 20. června, 14 hodin 15 minut, když tady tohle video natáčím. A před chvílí jsem tady dokoukal jedno z nejvíc luxusních videí, co jsem za hodně dlouhou dobu viděl. Jmenovalo se to, nebo je to od Filipa Grznára na stránce, jmenuje se to, myslím, že Grznár a Vémola první kardio. A prdel je, že to video trvá teda půl hodiny, nebo kolem půl hodinky, a já jsem normálně celou dobu prostě na to koukal bez přestávky, jako téměř fakt s otevřenou hubou. To bylo tak dobře natočený a hlavně tedy ta oddanost a to srdce, nebo já nevím, jak to říct, Filipa, je to masakr. Já vám hodím to video, nebo odkaz na to video zde dole do popisku, tak se na to podívejte, ale jenom chci říct hlavně, nebo prakticky jenom k tomu videu, že to teda, jak do toho Filip jde, je úplně neskutečný. Ten tam fakt jako nechal srdce a no a nejenom srdce, asi 5 litrů, možná 50 litrů potu a všeho možného a nemožného. Ale jako, když jsem na to video klikl, říkal jsem si, OK, Filip teďka, že jo, s tím Karlosem Vémolou, nevím, jak je to video starý. Začali trénovat, bylo tam napsáno, nebo je tam napsáno v názvu první kardio, tak jsem si řekl, OK, příprava na zápas, bude to poprvé. Nevím, jak to prostě bude ukázaný, aspoň se podívám, protože mě to velice zajímá a přiučím se, jak to vypadá taková příprava, obzvlášť, když ta příprava na fight, i když on tam vlastně Carlos Vémola říkal, že na to mají 14 dní, jo, to znamená 14 dní příprava na ten fight, aspoň se podívám. No, bylo to zkrátka klasický kruhový trénink, se zaměřím na ten fight, takže tam byly příklad, jo, kliky, něco nad hlavu, potom vlastně to švihání lanama a takové věci, ostatně na to se podívejte. Každopádně, Filip tedy začal a bylo vlastně první kolo, každý to stanoviště dělal teďka nevím, jestli půl minuty nebo minutu, ono to tak nějak bylo sestříhané, že ano, takže to úplně přesně pozad nešlo, ale šlo teda vidět, jak samozřejmě taky vtipný, že Filip a Carlos Vémola, když stojí vedle sebe, tak oni mají oba dva teďka kolem 104 kilo. Samozřejmě Filip je o něco menší a jako muskulaturou to je úplně jako, to jsou dva odlišní lidé. Ale Filip se do toho pustil a v prvé řadě hnedka, čeho jsem si všiml, takže když ještě má tu sílu a energii, protože to, o tom to je hlavní. On o tom strašně dobře i z začátku Carlos Vémola jako mluvil, on fakt na něm jde vidět teda, na to, že ještě není takový starý pardál, že on má strašný přehled a zkušeností. A on právě říkal, když se mi teda nelíbilo, že říkal kulturistika, to jsou prostě jako tlustí lidé, jo, tamto nemůžou být do schodu, jo, jsou spocení a podobně. Jo, trošičku na to kouká tímhle pohledem, ale poslechněte si to, jak to Carlos říkal, on to jako říká zajímavě, velice zajímavě, ale hlavně velice chytře a říkal právě. Obrovský svalí, že jo, kyslík, tamto, on to dobře vysvětluje, ale co jsem chtěl říct, když tedy Filip začal, tak jako strašně dobře, a co jsem hleděl na Filipovi, tak ještě když měl tu energii, tak on fakt jako je i rychlej, takovej mršnej, což bych do něj v životě prostě neřekl, jo. Jasný, on má zkušenosti jako z předešlých x let, kdy tak nějak k tomu zápasení měl blízko, takže jasný, že on nejenom, že má základy, ale že prostě tak nějak umí, ale teda na to, že má 104 kilo, teď on je skřítek, že on je malej, tak prostě on fakt jako rychlej, prostě chbitej, mršnej. Ten rozdíl mezi ním a Carlosem Vémolou, když jako cvičili, což jsem tam četl ty komentáře, to fakt někteří lidi by zasloužili tak ty vole vlískat, jako podívejte se ten rozdíl, lidi, to bude ostuda ze takový sračky, ty vole, pokud chcou jako lidi srovnávat Filipa s Carlosem Vémolou, ty vole, Carlos Vémola tady v Česku prostě, to je jak ho můžou srovnávat, ty vole, kulturistu a prakticky nejlepšího fightera tady v Česku, jo, ale to je taková pičovinka, co jsem tam četl, zase akorát, ty vole, mě to otevřelo kudlu v kapse. Ale chci říct, že teda Filip, když měl tu energii, tak on fakt je strašně rychlej, strašně prostě chbitej, mrštnej. Až mě to prostě překvapilo, hodně mě to překvapilo. Ovšem, co šlo vidět, tak a přesně jak to Carlos na začátku videa říkal, on Filip se do toho vrhnul prostě na ten kruháč s takovou tou vervou, s tím srdcem, srdíčkem, rozumíte, jo? To tak dělá, to je na něm strašně krásný, tak mimochodem, ale už prostě v polovině nebo ke konci těch posledních cviků toho prvního kola absolutně kantáre, jo. Fakt už prostě šlo vidět, že jako těžce už ani pomalu ruce nemohl zvednout a tak, ale první kolo doklepal. Potom vlastně byla ukázka, jak to jede Carlos, jo, což to byla nádhera na to, že on má vlastně pozranění, on měl operaci, on to tam myslím říkal, nejsem si jistý, čeho, ale za to, že lokte, on tam měl nějakou bandáž nebo něco. Tak jako to šlo vidět úplně samozřejmě, jiná liga a podobně, ale tak
proto je jeho trenér, že ano. No a prdel tedy byla, když začalo druhý kolo, tak vlastně s Filip absolutně, ten už ani téměř nezačal, jo, ten vlastně ty lana, to sotva nadzvílo, s tím párkrát práskl, kliky nedal, rozumíte, takový vtipný, jo, Filip takový neskutečně nabouchaný, nakřáplý hovado a měl jít dělat kliky a on dal ty vole dva ženský a jeden normální klik, jo, tak pak Karos mu říkal, jde na záda, tam cvičil břicho a tohle, ale v tom videu, a co se mi strašně líbilo, co na tom videu je fakt nejlepší, tam můžete úplně krásně vidět, jak si Filip nejenom, že si sáhl na dno, ale úplně za tu hranici, za hranicí toho, kam by byl normálně schopný zajít, jo. Fakt prostě luxusní video, podívejte se na něj, protože to stojí za to teda, a já jsem říkal, půl hodiny to proklikám, ale já jsem to zkoukl úplně celý, jak jsem koukal, fakt překrásně natočený a hlavně z toho videa úplně nejvíc prostě čiší ta oddanost a to, že do toho chcou jít. Na druhou stranu, ano, čo jsem si všiml v těch komentářích, tak jakože mnohým lidem zřejmě už dochází, jak na tom doopravdy Filip je, jo, což jako mnohým z nás jako bylo jasný prostě, jo, když půjde na ten fight s profikem, jo, a takhle, že víte, ve fightech v UFCčku sleduje už hodně dlouho a jedna věc je tam vždycky na tom sportu taková krásná, že prostě nikdy, ale fakt jakože nikdy nemůžete vidět, že 100% vyhraje ten nebo onen, to prostě nemůžete vidět nikdy. Ano, to, že to procentuálně prostě má Filip jako kolik on může, já nevím, jestli tam budou nějaký jako tipy a sázky a tady tohle, ale samozřejmě procentuálně kolik může mít procent Filip, že vyhraje, jo, to bude zřejmě jednociferné číslo, OK, ale prostě může se stát cokoliv, jo, a právě obzvlášť v tomhle sportu se opravdu může stát cokoliv a může to dopadnout jakkoliv, ale samozřejmě chci říci, že spoustu lidí se trošičku víc jako otevřeli oči, a i ti, co jako Filipovi hodně fandili a řekli, jo, Filip to vyhraje, prostě já mu věřím, ty taková hora svalů, tak zřejmě už chápou ten rozdíl, jo, jako mezi kulturistikou a hromotulkem, co má obrovskou sílu, jo, prostě, že jo, Filip, ten, když ty vole dá někomu pěstí nebo cokoliv, tak to je jak když se srazí kamion s něčím. Ale už jako spoustu lidí i tak jako kouká a říká si, aha, tak jen o tom to není a vidí, že je to i hodně o něčem jiným, jo, a tam to jde krásně vidět, jak říkám, tam stačí fakt jen poslouchat Karlose Vemolu, který to úplně nejlíp vysvětluje, a teda já jsem Karlose Vemolu na něho koukal, ještě než začal teda s Filipem, tak nějak jako občas, jo, že prostě ty jeho zápasy, že Terminátor, Vemola, blablabla, tak nějak jsem na něho koukal, OK, ale teďka, od té doby se s tím Filipem, tak mě je tak strašně sympatický, on jako i předtím mě byl sympatický, ale tak nějak extra jsem ho nesledoval, ale teďka on je fakt takový frajer a v hlavě to má prostě. To je fakt sportovec na svém místě, úplně nejvíc. No a asi na závěr tohoto videa lidí, říkejte si, kdo chce, co chce. Ono je to nepodstatný, ale na Filipovi jde fakt vidět úplně nejvíc to srdce, co on do toho dává. Protože každý normální frajer a borec, co by tam do toho šel, dal první kolo, tak už by se pak nepostavil. Nebo mu by se možná nepostavil, nebo nevím, co by se tam nepostavilo, to je jedno. Ale že i Filip šel do toho druhého kola, i když byl absolutně kantár, jo, to tam jde krásně vidět, že jo, ne, že za hranicí, na hranici, ale že úplně mrtvej, jo. A potom dokonce šel i na třetí kolo, prostě snažil se to nějak dokopat, což Karlosovi udělal strašnou radost, říkal, my to za těch 14 dní dáme, je to bomba a tyjo, doufám, že ještě do toho zápasu vydají, co nejvíc vydají, protože tohle mě fakt nadchlo, jsem dlouho, fakt dlouho neviděl zajímavější video na tom YouTube. Tohle prostě byla bomba a čím dál víc mě kurva mrzí, že na tom zápase nebudu, fakt čím dál víc, protože tohle bude masakr, no. Jinak ovšem, tak jak jsem to říkal v předešlém videu, co se týkalo Filipa, když se vlastně tady tohle chystalo, to, jak ten zápas dopadne, například pro mě je absolutně nepodstatné, pro mě je Filip už teďka vítěz, nejenom proto, že to přijal a že prostě do toho jde, ale i ze spoustu jiných hledisek a co asi říci úplně na závěr. Já samozřejmě Filipovi fandím, jo, hodně lidí mi napsal z toho prvního videa, jo, jako ty chceš teda, aby to dopadlo takhle nebo takhle, ono samozřejmě, dějte se, já jsem Čech a miluju sport a protože jsem Čech a vlastenec, tak vždycky fandím Čechům. V jakýmkoliv sportu. Samozřejmě tím pádem ano, chci, aby Filip vyhrál, jo. A ty vole lidi, jenom si to představte, kdyby fakt vyhrál, co by to bylo za boom tady. Co by se stalo, jo. Pro Filipa je jedna obrovská výhoda, kterou jsem teda nechtěl moc zmiňovat, ale on teďka absolutně nemá co ztratit. Když prohraje nějak jakože markantně, jakože vole hnedka, dalo se to čekat, tak to prostě vypadalo.
Pokud tam ale něco předvede a prohraje i tak, řeknou, kurva, ten Filip je dobrý, jo? Kdyby náhodou Filip vyhrál, ty vole lidi. To by tady otřáslo, to by tady fakt v České republice otřáslo celým sportem, to vám říkám. Ale to je ve hvězdách, ostatně to se dozvíme už za pár dní, už to nebude za dlouho, už to fakt nebude za dlouho. Myslím, že 25 nebo kdy, takže to už je pár dní. A budem všechno vědět. Tak jo, snad se vám tyto videa líbího, kdy vám tak nějak řeknu svůj názor, svůj pohled na jakýkoliv věci. Pokud ano, dejte like, dejte odebírat, podpořte mě a opět někdy brzy u nějakého videa se uvidíme. Čau, čau.